the reason that you had to care. The traffic is stuck and you're not moving anywhere. You thought you found a friend. Milí snoubenci, všichni vám přejeme, aby vaše společná cesta byla plná krásných chvil, aby se vám vyplnily všechny vaše touhy a očekávání, se kterými dnes vstupujete na manželskou cestu. Dnešním společným ano, na sebe berete odpovědnost jeden za druhého v časech dobrých i zlých. Ano. Ano.